Nějaká zmatená, ne? Ne. Ne? Ne. Co s tou trávou? Má pro králíčka. No tak jako já nevím, já takhle normálně do pole nechodím. Pro trávu teda. Bože, prostě jsem šla na trávu. A kam vůbec jdeš? Pryč, domů. Domů? Jo. Kde to je? Cože? Kde to je? Tam kousek. Tam kousek? Nechceš tam hodit? Ne. A pojď sem, mě nebaví řvát. Já tam dojdu. Pojď sem, mě nebaví řvát. Já se koukám, jak máš dole ty tepláky, víš? My tě svezem, nebudeš muset jít pěšky. Jo. Ne, to je dobrý, já radši půjdu sama pěšky. Nějaká od rány, ne? Tak já jsem tak špatně nemyslel zase. Já jsem vlastně cizím lidem do auta, že jo? Já jsem tak špatně nemyslel. Ne, a my se známe, my nejsme jeden druhýmu cizí. Jo. Jo. No. Ale já vás neznám.